Máš co chtějí, dobrý den, dobrý den. O, to je velký. Ať se ti to nekácí, ono rovně a trošku níž, loktem se opřívo zábradlí. Tak, a pojď víc nad zábradlí. No tak jo, hele, celý to začalo v New Yorku, kde jsme byli na výletě se Samsungem a kde jsem nafotil nějaký fotky, které potom dostali zájemci, kteří si koupili tady ty QLEDky. No a teda dneska ráno dorazila moje, přivezli dva chlapíci, kteří to rovno remontovali a odvezli starou televizi, respektive sundali a odvezli starou televizi, takže já jsem s tím neměl žádný starosti. Všechno je to propojený jedním tenkým kabelem, tenčím než malíček, jde tam tím jak šťáva zásuvky, tak všechny periferie, takže všechno to tam prostě teče jedním tenkým kabílkem, který buď máte na stěně, takže že téměř není vidět, a nebo v mém případě jsme využili takový starý husí krk, který tam byl kvůli té předchozí televizi, takže já ho mám jako daný na stěně. Jasně, takže žádná tady fuka. Co řeším samozřejmě úplně nejvíc, je kvalita obrazu. A jsem fotograf, takže to trošku vidím. A tamhle mám sbírku asi 500 filmů na Blu-ray a DVD. A tady jsou ty barvy prostě skvělý, černá je černá, takže se těším, až si budu pouštět filmy. To je na té 75 QLEDový. Takže já teď vlastně všechno uvádám tím ovladačem. Tady mám televizi, Blu-ray. Jasný, takže ambient mode je, že já si to cvaknu teďko a skočí mi ambient mode. To znamená, že já tam nemám černou obrazovku, černou díru do pekla, ale světlej obrazovníček s hodinama nebo s nějakou fotkou, nebo to, co si tam můžu navolit. Já jsem chtěl řešit, jestli teda 75, jestli to nebude moc. 75 palců, protože je to televize jako kráva, ale nějak si říkám, že do velkého bytu bych prostě měla být asi velká televize a je to takový moje domácí kino, takže takhle vypadá 75 na stěně.